Proč by jenom hajzlové měli mít prachy? Dějiny lidské malosti budu psát dál, ale jenom pro sebe, možná, že se to bude jednou hodit. Proč mě pořád nutíš psát ty nepodepsané dopisy? To už nechte na mě. Mášu stejně nedostaneš. Turu synovi jsou moc nobl familie. A nedostane ani Kurčájev. Tak proč mám na toho chudáka ještě psát pomluvy? Maminko, víte co? No. Dělejte, co říkám a pište. Prý si vedete deník. Kde máte na ty idioty spoustu všelijakého svinstva? Napůl. Víte co, prachu, ty se z toho dalo vytřískat? To jistě. Jenomže já žádnej deník nemám. Nečmárejte mi pořád po těch papírech. Nevykládejte nesmysly. Každý ví, že si ho vedete. Co to je? Nehrajte tu na nás, kamaráde. Pro vás nejsem žádný kamarád. Jsem prostě blb. To je divné. Jak to, že jste byl? Tak co je na tom divného? Prostě nemám rozum. No co je na tom divného? To se přece stává. Běžně. Pozoruhodné. Co? Maminko, maminko, dovolíte, abych vám představil svoji maminku. Neoplývá sice inteligencí, ale je to hodná žena. Moje maminka. Strýček Mamájev. Ale vy se prý příbuzným rodu losíte. Strýček má proto své důvody. A tak není příbuzný jako příbuzný. Ale na tom portrétu vypadáte úplně jinak. Na jakém portrétu? Tenhle stůl například nestojí snad správně a pevně? Stojí. Spolehlivě? Naprosto spolehlivý. No vidíte, jenom, že oni ho převrátili. Postavili vzhůru nohama. Ale používat by ho chtěli pořád jako stůl. Neměl bych takovou trému, kdybyste... Kdybych co? Kdybyste byla starší. Tak potom netoužím ani v nejmenším. Nechtěl jsem říct, že při rozhovoru se starší dámou bych měl méně zábran. Ale to mi budete muset vysvětlit. Dáma jako vy tu přece není proto, aby ztrácela čas starostmi o chudé příbuzné. Můj synovec by potřeboval... Cokoliv, koneckou soupravu. Nebo už houpacího koně. Toho... Můj synovec není žádné dítě, ale neobyčejně sympatický mladý muž. Talentovaný, vzdělaný, inteligentní. Aha, takže tím lépe pro něho a tím hůře pro mě. Potřebuje místo. Co by to mělo být? Něco pořádného, samozřejmě. Má vynikající předpoklady. Na všechno. Jenže s tím se dneska neuplatní. Jsem moc rád, že se vám mé názory líbí. Názory ty má kdekdo, zvláště tyhle ty. Ale vaše formulace jsou precizní. Poslyšte, udělejte pro mě takovou maličkost. Jakoukoliv. Zítra mám řečnit na nějaké recepci, ale jsem absolutně zaneprázdněný. Hoďte mi na papír pár tezí. Beze všeho. Udělejte to pro mě jako pro přítel. Prosím. Jako ne. No. Uvědom si, že jsi příbuzný. No? Můžeš si dovolit víc než obyčejný přítel. Občas můžeš mé ženě políbit ruku. Paní Mamájevová. Chcete mi namluvit, že o nikom nesníte, že pro nikoho nepláčete a že nikoho nemilujete. To netvrdím. Chudáčku, moc se trápíte. Nemučte mě, prosím vás. Zaslouží si vás vůbec. Slitujte se. Tak kdo je to? Pane Bože, co to se mnou děláte? Dokáže ocenit vaše vášnivé zaměření. Nikdy. Nikdy se neodvážím. Ale přece to nebolí.
Miluju vás! Ten chlapec má před sebou budoucnost. On je všeho schopný. Takový sympatický mládenec. Byl mi doporučen na nějaké redakční práce. To víte, že jsem se nejdřív informoval. A dotáhne to daleko. A jméno? Ruši na paměť! Počkejte. Napsal mi adresu. Tady! Jegor Glumov! Znám jednoho mladíka, ten nosí přímo na čele vytištěno se perfektní partie. Na bohatou nevěstu zabere hned. Ano? A jméno? Počkejte, jak on se jenom... No, hledejte, no. Glumov. Slušný člověk? Ten nejlepší. Počkejte, jak jste říkal, že se jmenuje? Glumov. Glumov? Jegor? To je on. Jakou má barvu vlasů? Někdo láká darbáka, někdo čeká na bruneta. Brunet? No, Kučarek je taky brunet, tak třeba je to on? Ale slyšela přece, že měla vidění. No. Jak by se jí mohl zjevit takový neznámý? Sofie, dovolte mi, abych vám představil svého synovce. Jegor Dmitrievič Glumov. Nemodlila jsem se zbytečně. Chceš být kapitál? A my ti opatříme významnou funkci. Někde v závěci. Excelence, to... A lidi jako si ty potřebujeme. Ty budeš jedním z nás. My musíme udeřit. Ty cucáci si začínají moc vyskakovat. Plentou já vášně jsem hledal ženu, která by mi dovolila, abych ji mohl otočit, teda otročit. Jsem tak šťastný, vy jediná jste vyslyšela mé osamocené a zoufalé srdce. Jsem tak šťastný, tak šťastný. Ty se ženíš. Šťastný, co? Ne. Teda vlastně ano. Tak napůl. No tak ženíš se nebo ne? Máte na mužce bohatou nevěstu, tak přece nechcete, aby si všecko tohleto přečetla. Helejte, já myslím, že bude jistější zaplatit. Já budu mít nachlást, vy budete mít klid a co? No. Nedostanete ani vindru. Zvyknete si a za chvilku vás tu mám zas. No to ne, čestný slovo. Hele, za koho mě tady máte? Abel. Nezapomeňte si koupit zítřejší noviny. Klidně. 4000. A ven! Nevěsty se tedy absolutně zříkáš. Co? Jo, absolutně. Víš, o co přijdeš? O peníze. Ale vaše náruč mi zůstane. Jde o 2 miliony. Já. To může udělat jen blázen. Vzhůru do vajíčka. Bravo! Sako, peněženka a deník. Kam jsem ho jenom dal? Ten, kdo to napsal, musel Blumova dobře znát. Je tu řada velmi intimních podrobností. Pokud to ovšem nejsou výmysly. Je, tady ještě něco. Ano, to je jeho písmo. Počkejte, tady někdo jiný připsal. Jako důkaz pravdivosti článku poslouží tento deník. Tak, co mám přečíst? Noviny nebo deník? Tak snad rovnou originál. Už jste mi to. Ale jsem třeba tady, co tady.